Mně přijde, že když někoho máte rád, jestli to je jako holka nebo kluk, je to úplně jedno, tak mu chcete dát nějakou tu jistotu, že když prostě se něco stane nebo je tam nějaký problém, tak je tam ten druhý člověk, který ho zastoupí. No tak to byla vlastně moje první přítelkyně a bylo to takový, že já jsem byla i její první přítelkyně, vlastně to vzniklo z nějakého jako přátelství, který vlastně přerostlo v něco víc, protože jsme fakt si nějakým způsobem sedli, ale bohužel právě rozešli jsme se, protože jako každý relationship ne všechny vydrží, ale tenhle zrovna byl, já říkám, že to byl jako úspěšný vztah, který trval jenom 3 roky. Já nejsem úplně zastáncem manželství, ale třeba někdy v budoucnu se mi podaří najít tu pravou partnerku a budu si ji chtít vzít. Jako, to fakt jako je taková jako věc, že to prostě nemá absolutně smysl, že lidi jakoby nechtěli to manželství homosexuálních párů, protože to opravdu jakoby nikomu neuškodí. A pomůže to těm lidem, kteří si chtějí toho člověka vzít a být s ním celý život a mít tu jistotu.